Deadly Spice. Špionky. Dobrá, tak abyste byli v obraze. Naše mámy zjistili, že jsme mezinárodní špionky a začali se strašně zlobit a zakázali nám, abychom šli ještě na nějakou misi. Potom se Mandy úplně zbláznila a spolu se svými kamarádkami si našla novou zábavu a rozhodli se, že odstraní špionky a vzali to vážně, ale opravdu. A když se jim to napoprvé nepodařilo s námi, rozhodli se, že zajmou naše mámy jako rukojmí. Ale když jsme se snažili je zachránit, tak se to pořádně zamotalo a skončili jsme tím, že jsme s Mandy, Dominikou a Caitlin bojovali na sjezdovce. Nakonec se tam objevil i Jerry s helikopterou, ale když nám chtěl pomoct, utrhla se velká lavina a v podstatě nás málem úplně zasypala. Zasněžené hory, podvečer. Clover! Sam! Alex! Máte něco? Sam! Clover! Alex! Slyšíte mě? Děvčata, jste tu někde? Obávám se, že ne. Hledáme je už celé hodiny, ale zatím po nich není ani stopy. Vím, že ta situace vypadá hrozivě, ale slibuji vám, že nepřestaneme hledat, dokud to tady všechno neprohledáme. Když o nich mluvíš, to by mě zajímalo, co se jim stalo. Úplně na dně, třetí část. No tak, Mandy, řekni už konečně něco. Jo, žádáme, abys nám řekla, kam nás vezeš. Je tady zima. Já žádám o hrnek horkého kakaa. Za A, jediný, kdo může o něco žádat, jsem já. A za B, teď, když vás mám pod kontrolou, rozmyslela jsem si vhodné místo vašeho zániku. Vezmu vás tam, kde mě napadají ty nejčernější myšlenky. Do grůvu. A za C. Teploučké kakao je jen pro špionbíce. A teď tam vzadu zmlkněte. Osvěžte se klimatizací a bez váholky pěkně zlé. Nemohu uvěřit, že by naše dcery vlastně zmizely. Uvědomuji si, že je těžké to přijmout, ale prohledali jsme všechno. Kdyby byli někde na horách, tak bychom je našli. Ale viděla jsem Alex v akci, Jerry. Nepřipadá v úvahu, že by se vzdala tak lehce. To samé platí o Samantě. Její špionské vlastnosti jsou zcela výjimečné. Ať jste hledali nebo nehledali, Clover a ostatní děvčata musí někde tady být. Tak holky, musíme se dostat těch provazů dřív, než to Mandy a ty dvě napadne. To je naše poslední šance, ale bože. To se lehko řekne, ale hůř udělá. Já mám zmrzlé prsty a pusu taky. Počkat, myslím, že došáhnu na mobil mámy. Promiňte, ale vy musíte využít každou svou chvilku. Podívejte, dámy, rád bych věřil tomu, že děvčata jsou v pořádku stejně tak jako vy, ale myslím, že si musíme připustit, že je možné, že se už nevrátí. Jerry, právě jsem dostala hlášení, že z mobilu Gabby odešlo tísňové volání. Musela jsem ho ztratit už, když nás napadli v grůvu. Děvčata ho musela najít, určitě nám chtějí poslat zprávu. I hned vyhledej a určí místo volání, Gladys. Jakmile ho najdem, hned tam pojedu. My pojedeme také, Jerry. Určitě. Naše dcery nás zachránili a teď musíme zachránit my je. Obávám se, že to nepřipadá v úvahu. Akcí se mohou zúčastnit jen řádní agenti centrály. Tak tedy zdá se, že nás budete muset vycvičit na řádné agentky centrály. Ale to je celý dlouhý proces. Zkoumání zázemí, písemné zkoušky, fyzické testy a potom taky rada guvernérů musí schválit každého budoucího kandidáta. Nemluvě už o celém výzkumu špionského genu. Myslím, že bych mohl urychlit ten proces a vycvičit vás na prozatímní špionky. Konec konců stejně hledáme nové posily. Já vím, mohli bychom je strčit do trouby ve velké pizzerii. Ještě lepší, mohli bychom je poslat na jednosměrnou opalovací kůru ve stánku s kebabem. No tak,
Mohli bychom to brát vážně? Teď jsme super zločinci, musíme jim připravit bolestný a konečný pád. No tak Mandy, to si zašla moc daleko. To si neuvědomuješ, že jednáš jen podle toho, co ti ve své pěně naprogramoval její šílený ověřitel. O čem to tu blekotáš? Speciální koupelová pěna ti vytekla do bazénu a ta vás proměnila ve špionbíce. Vidíš? Vytvořili ji jeden šílený vynálezce. Naštěstí jsme ho dopravili do vězení centrály předtím, než mohl rozeslat celou várku. Tak, chcete mi namluvit, že tenhle kus promění každého, kdo se s ním setká ve špionbíce? Je to tak. A jestli nás pustíš, slibujem ti, že pomůžem tobě i tvým kamarádkám, abyste byli stejně obyčejné jako dřív. Mám to! Místo toho, abychom tyhle šmejdy likvidovali sami a riskovali při tom zlomení nechtů, necháme tu pěnu, aby to udělala za nás. Co? Určitě, no jo, jak lépe se zbavit špionů, než tak, že se zlikvidují sami. To je úžasný nápad. Ty jsi tak chytrá. Takže dámy, máte-li se stát úspěšnými prozatímními špionkami, musíte si zdokonalit jak své fyzické, tak i psychické schopnosti. Představte si, že tohle je místo zločinu a je na vás, abyste nalezli skrytou stopu. No, tady v tom binci tedy nepřipadá v úvahu, že by se něco našlo. Kde je koště? Ne, počkat, to byste kontaminovala. A teď si představte, že jsem zločinec a napadněte mě. Napadnu? Ale to se přece nehodí. Nemohli bychom zkusit něco méně agresivního, třeba pomlouvat vás? Řekl jsem útok! Jako špionkám se vám může stát, že budete muset pronásledovat zločince. Představte si, že jsem zločinec a chyťte mě. Doufám, že je to bezpečné. Asi si teď radši dáme krátkou pauzu. Tak, je čas na špionskou koupel. Pomozte těm karikaturám do bazénu, ano? Užijte si to, vy ubožačky! Mandy, vím, že nejsi moc bystrá studentka ve škole, ale rozmysli si to, co děláš. Clover má pravdu, jestli se nás bavíš, komu potom budeš odteď ve škole nadávat? No, od toho tu jsou ještě Dominika a Caitlin. Dělám v tom bazénu s těma dvěma hnusnýma špionkama. Neměj strachy, však dlouho už tu nebudeš, ty srabe. Já jsem ta, která tady umí rozdávat rány a já říkám, že odtud vypadnete obě dvě. Na to bychom mohli prodávat lístky. Nebo ještě lepší, vysílat to v placené televizi. Teď ti dám jednu a vyrazím tě odtud. Ty tři se tu o sebe už postarají, s těma už se nemusíme nijak zabývat. Pojďte, holky, máme ještě na práci něco mnohem důležitějšího. Neboj, Clover, nakupu ti zadek. Tak mě napadá, že chtít se stát špionkou nebyl tak moc dobrý nápad. Možná, že pro tu práci nemáme dobré předpoklady. Měl byste jít hledat děvčata bez nás, Larry. Jsem Jerry. A vím, že je to těžké, ale musíte si uvědomit, o co jde. Vaše dcery jsou někde vydány na milost Mandy a jejím dvou kumpánkám. Má pravdu, naše dcery nás potřebují, nemůžeme to vzdát. To je řeč. A teď, co kdybychom se vrátili k naší práci? Jdeme na to!